that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit of... Čauky, čauky, tady Zek a vítám vás u mého prvního videa ze serveru MechTitan. Dneska si zahrajeme Skywars a můžeme začít. A tak, jsme tady. Tady jsou udělaný krásně mapy, to je nějaká hradová mapa. Jsou tady dost věcí. Do popisku vám dám IP adresu. Dneska to je takový jakoby moje první video, tak jsem chtěl udělat, že budu jenom já. Ale chci udělat, že bude se mnou tady hrát i to kámoši. Tak. Kdyby někdo neviděl, o co jde ve Skywars, tak jde tady o to, že tady máte jakoby skyblock, by se dalo říct, ostrůvky prostě malý a na každém ostrůvku je člověk. A toho člověka musíte zabít, abyste to vyhráli. No, to je skoro vše. Tady fuj, omlouvám se za lag. Tady vpravo, tak tam je napsáno, kdo ještě žije, no, tam jsou napsáno, i když jsou mrtví, ale mají tam minus nějakých body. Teď všichni jsou živí. Já mám takovou menší taktiku, že chodím hned doprostřed, ale někdy se taky nevyplatí. Že vás můžou snipnout, moje loot třeba, tak vás tady můžu. Soustředím. Někdy už mě sejmul a vidíte, teď jsme prohráli. Tak jdeme do další arény a za chvíli jsem zpět, v další aréně. Teď jsme na nějaký stromový aréně, ale prostřed jsou briky, teda briky, omlouvám se, nether. Ty. Máme zlaté jablíčko, nějaký meč, lávu. Máte tady docela i dost věcí. Je to dobrý. Škoda, nemám luk. Čekej. Dá se tady někam. Tady jsou ještě krásný schody jdou. Já nevím, já to moc netěžím. Když by jsem měl, ale já nevím, mě to nějak nebaví těžit. A tady bych si mohl natěžit spíš to dřevo. Víte, co mám předtím. Tak tady asi těžit fakt nechci. Tady budu radši těžit. Možná se dostaneme k tomu, že někoho můžeme mít toho zkusit zabít. Nevím. Možná první video není takový moc záživný, protože je to prostě první video. Tam už to někdo vybírá i, aby ho mohl... Nemám luk. Počkej, trefil jsem ho pár koulama, on se vyhýbal a... Možná bychom mohli jít na tam toho, takový jakoby... Vůbec nedává pozor. Už někdo po něm střílí. Kuličky. On má diamond, než. Já mám jablíčko. Myslím, že se ho nepočte. Tak pojď, staví ke mně. Pojď. Asi, tak pojď.
Pojď, to není zbytečné. Tak dobře, aspoň že tak. Yes! Zabili jsme ho. Vidíte? Tak jo, máme diamondový meč. Luk nemá, tak to je nic, no, to je škoda. Jsem se lek, že ho nezabijem, ale hele, léčím lektva. Gule mám, gule. Železný bulko. Dobré. Ten má styky, nějaký, tak to by jsem, počkej, shoot. Má tady někde crafting? Asi tady někde dole budu. Pojď, je tu? Je tu. Šup. Děláme si luk. Já nevím, já mám nejradši tady luk, protože když jdou po těch mostech, jako já jsem šel, tak můžete sejmout. Je lepší podle mě. Tady nevím, jestli někdo je na vedle, na pochybuju. Kolik nás tu je? Ještě jeden. Ale tamhle zrovna někdo byl. Proč já nedával bacha? Pardon. Ale tamhle by se mohl. Nemohl. No, víš jo, házejkou. Jau. Nesejmout, prčec. Tak já bych docela... Já nevím, vy ho vidíte, on bude neviditelný. Tamhle, vidíte? Tamhle. Tady se na mě nějak domluvili asi. Moc hezký. Dva šíp. To je moc dobré. A tamhle ty koule jak hází, takže tam není. Ne, vidím, já už nemám. Mám koule. A vidíte ho? Já vidím luk jenom. Au. Tak vidíte, teď mě zabili zase on. Juj, pardon. No, tak když jsem šel, tak to asi pro dnešek končíme. Doufám, že se vám toto video líbilo. Bylo trošku kratší. Budu samozřejmě natáčet další videa. S kámošem, nebo s kámošma budu natáčet videa. Tak určitě budu natáčet ještě to. Budu natáčet určitě Minecraft. Pak LOLko. A možná i GTA multiplayer. San Andreas multiplayer. Tak jo, dejte like, nebo koment, můžete dát i odběr, při nejhorším dejte dislike, ale napište mi, co by se mělo zlepšit. Tak jo, ahoj.